Je tu Pavel Berky. Pavle, díky moc za to, že jsi přišel k nám do 10 minutovky, že tě sem rodina dotáhla. Děkujem za pozvání. No, je super, že jsi tady, protože vlastně celou... Jak dlouho vlastně žiješ v Londýně už? No, 2 roky necelé. 2 roky. No, málo se k tobě dostat ve své podstatě, viď? Tak. Díky za to, že nám píšete, že právě teď sledujete tu 10 minutovku, že jsme takhle online. Málo se dostaneš do Česka. No, my to tak jako 2x do roka. A v Londýně? Vianoce a léto. A v Londýně tam pracuješ na vlastní pěst, nebo jak to je teda? Teraz už ano. No, teraz jako už se snažím být skôr doma a robit si svoje věci a občas takto jako na zákazky pracujem. A takže jako nesom někde zaměstnaný jakoby v nějaké firmě a je to pro mě jako lepší, tak to mi to vyhovuje víc. Do Londýna si vlastně odešel po škole, tam si dostal práci, tam si pracoval pro koho vlastně, pro nějakou firmu modní? To byla malá britská vlastně firma, která se zaměřovala skoro na pánskou konfekci, jakože obleky, takové ty, tak britská jako móda, mali jsme tam, já jsem mal na starost právě dámskou sekci. A takže jsem pomáhal v tomto akoby, také maličké studio. No. A jak jsi získal tu práci? Nebo jak jsi to našel? Nebo jak jsi tam dostal vůbec? My jsme přišli do Londýna a vlastně spolubydlící pracoval hned vedle, myslím, že v nějaké restauraci a právě viděl, že tam hledají nějakou posilu, takže jsem se tam išel opýtat a druhý den už mě vzali a už jsem tam pracoval. No. Bylo rychle. To bylo skutečně jen takhle narychlo? Pomohlo ti třeba i to, že jsi byl vítězem několika soutěží tady v Česku teda? Ne? No, oni jako nebo věděli v tom zahraničí je to také, že oni moc jako ty soutěže, takto, ty české, oni vůbec jako nepoznají, nevěděli, co je nějaký jako top style designer, že jich to jako moc jako nezaujíma, ale skôr bylo dobré to, protože to byla v tom studiu pracovali Francouzi a já jsem uměl francouzsky, takže jim to vyhovovalo, takže to byl těž jakoby jeden tak jako bonus. A potom já jsem tam mal vlastně jeden zkušobný deň. Tam si mohli overit, co umím. Jo, přišli, jo, takže si jakoby tam normálně jsme tam jakoby boli, pak mi to samozřejmě nejprve řekli, že to nebude jakoby bude to neplacené, že tam jenom přijdem, vyskúšajú ma. A nakonec mi to jako ten den zaplatili. Co jsi tam ukázal, nebo co s čím jsi tam přišel? No, je tam vlastně ta práce s tím zákazníkem, takže když přišla nějaká dáma, přišla, povedala, co by si představovala, já jsem zobral papír, pěkně jsem mi to před něho nakreslil, navrhli jsme normálně z fleku varianty. To už nakreslil, jo? Ano, ano. Podle jejich představ? Podle její představ, ale snažil jsem se to trošku jakoby dát jakoby tak... A to si dal hned, prostě když ses na ní podíval, ano. Tak si hned už něco viděl a hned to dal na papír, jo? Ona vždycky přišla, povedala, potřebujem šaty, povedzme, plátno na ples. Ano. Tak ona povedala, že nechce krátké, chce prostě dlhé šaty, nechce mať velký výstrih, tak já jsem už vedel nějaké také jako záchytné body a podle toho jsem vlastně začal kreslit. Takže jsem jej navrhol, povedzme, 2-3 návrhy, ona si potom z toho vybrala, odišla, začala se robiť maketa toho modelu, takže z nějaké jakoby pomocné látky se urobili ty šaty, pak přišla na prvou zkoušku a tak. Hezky. Takže tohle to si udělal jakoby v ten první den, to základní, ano. A potom se to teda, potom se si jim zalíbil, jako ano, že dobrý? Jim se to páčilo, že pracujem jako, že dokážem pracovat samostatně, nepotřebujem tam nějakou jakoby od nich pomoc. Aha. Trošku byl problém s angličtinou, protože přece len ty zákazníci, že jo, Anglie, takže chodili jako a mluvili anglicky. Takže já jsem moc anglicky ještě nevěděl, já jsem se nikdy neučil anglicky, vždycky jsem mal tu francouzštinu i na škole. Takže to byl problém, ale potom jako 2-3 měsíce už to nějak jako išlo. A ty jsi říkal vlastně, že jedeš sám na sebe, to znamená v Anglii někde bydlíš. Ano. Co to znamená? To znamená, že tam máš nějaké krajčovství nebo nějaký ateliér, nebo jak si to mám představit? Já jako mám taky ateliér malý, ale u mě doma. Jo? Takže jako, takže nemám ještě nějaký vlastní ateliér, povedzme v centru, nebo někde tam jako naozaj ty nájmy jsou šílené a je to jako hodně drahý. Jak získávají zakázky, nebo jak tohle funguje? Tak přeci jenom v filozofkách nejsi úplně známý, navíc si říkáš, že v Londýně asi to není úplně zase tak jednoduchý. Jak to získáváš? Jednak hodně funguje facebookové skupiny, hodně fungují, jsou různé jakoby, skupiny umělců v tom módnom průmysle.
sú tam fotografové, dizajnéri, modelky, mm-hmm. proste nejaká veľká skupina, kde každý vlastne si dáva nejaké inzeráty, čo potrebuje. Niekto hľadá priamo dizajnéra, povedzme na spodnú bielizeň do svojej značky hľadajú. Mm-hmm. Potom hľadajú proste niekoho, kto nárazovie potrebujú urobiť kostýmy do filmu, potrebujú proste takéto rôzne práce. Ten človek tam pošle portfólio a keď sa mu ten človek páči, mm-hmm. ozve sa mu a tak toto funguje úplne aha. bežne. Co si třeba dělal naposled pro někoho, jakoby, co se vyplatilo, bylo to poctivý, byla to dobrá domluva? Já jsem, velmi dobrá zakázka byla, a to nebyla cez žádnou takto skupinu, ale kamarád pracoval pro jednu firmu, která dostala zakázku od Cadbury, to je vlastně značka čokolády, mm-hmm. a robili velkou kampaň po celom Londýně. Zdělal čokoládový šaty. Dělal jsem čokoládový šaty, to by bylo dobré. Ale dělal jsem obleky, tak jako kostýmové obleky pre takých akoby troch chlapcov, ktorí vlastně hrali v nějaké té reklame aha. a mali na sebe akoby ty moje kostýmy, takže jako celý oblek, kalhoty, sako, košily, čepici. To byla tak jako velká kostým. Zakázka. Je strašně moc stříhu, jestli v podstatě jsou slim takový, nebo jestli to dobře říkám, nevím, jakoby, no, jo, ale kolikrát se v tom člověk nevyzná. Je to o tom, že se šije na určitý typy lidí, anebo se šije podle jakoby nějakých módních trendů? Jak to je? No určitě jsou to jakoby módní trendy, no. Jo. Jako, buď jsou v trendy jakoby vypasované, že jo, ty obleky, jako hovoríš, ty slim, slim siluety, alebo prostě jakoby také ty trošku i retro, že jo, ty širší jako obleky. Já teda jako mi musím přiznat, že v té pánské módě a v těch trendoch mm-hmm. moc jakoby nejdem. Takže jako nevím přesně, keby si sama teraz opýtal, co je trend v pánské módě, tak ti nevím úplně povedať. A v té dámské? Ale, v té dámské tam je myšmaš, tam je to všetko, tam je mixeness, no, tam je to velmi. A i v té jakoby pánské dnešná jakoby doba je hodně taká jako zmixnutá, že dnes už člověk nic nevymyslí v té jakoby v té módě. Je to tak, že se vrací presně a tak. Obměňuje se? Je pořád to retro? Vracíme, no. Je to retro, no. Dneska jo. prostě frčí prostě retro. Teď zrovna sezóna, která skončila a ještě bude, jsou 80. a 90. Hodně velký trend. Že milovníci mm-hmm. Jacksona a nebo... Jo? No, okay. Je to hodně teď trendy. Všetko se blíští a široké ramena. Řekni mi, ptal jsem se už na to, řekni mi, v té Anglii, je to skutečně top jakoby v tom udávání toho stylu, ta Anglie, nebo není, co se týče módy? Je, podle mě je. Jo? No, podle mě jakoby ten Londýn, vyloženě Londýn, protože Anglie jako... Dobře. Musíme se jakoby zaměřit na ten Londýn. Jasně, protože tak to je, Londýn. Vždycky jsou to ty jakoby čtyři města, které ano. jsou jakoby, které to určují. A ten Londýn, tam to naozaj jakoby frčí podle mě jakoby skoro nejvíc. No a vidíš to na ulici nebo ne? Protože už jsem to taky vzpomínal. Člověk, když vidí Angličana, tak to je jak šupák. Já tam vidím ten rozdíl. Opravdu? Jako naozaj tam třeba v tom Londýně jsou různé jakoby čtvrtě, že jo? A je tam hodně taková jakoby módna čtvrť, kde prostě se scházají ty lidé z té módnej branže, jsou tam prostě super butiky, coolové a všetky jakoby také jako hodně trendové. A tam to naozaj, co člověk, tak to prostě originál jako. Vážně, to, opravdu. To znamená, v Londýně je tam teda zvykem to, že si lidi jdou nechat ušít třeba šaty, po případě oblek, anebo si jdou vybrat vyloženě značku. A ta zakázková jakoby, věc, tam po té jakoby siahají skôr ty jakoby starší ročníky, mm-hmm. si myslím. Že mladí ľudia málo, který naozaj si dávají urobiť něco na mieru. Mm-hmm. A tým aj, že ten trend dneska je mixovat různé štýly, tak oni jdou prostě do těch sekáčov, do tých, a mixují to s luxusnými značkami. Mm-hmm. Takže jakoby skôr takto si to v těch butikoch pospájají v nějaké kusy a dávají to dohromady, no. A ty sekáče teda jako jsou tam hodně jako trend. Vážně, jo? A to není sekáč, jako keď si vezmeme nějaký, povedzme, český nebo slovenský sekáč. Jo? Tam je to naozaj taky luxusní sekáč. Takže jako. Stylový obchod. No, tam prostě člověk vojde a má prostě sekci, kde má jenom 50. léta, pak má 60. léta, taky vintage, jakoby, mm-hmm. už skôr. No. A co ty máš rád? Jej. Já nevím. Já tě furt vidím černá bílá, jakoby. No, no.
má hodně designérů, jako tu černou. No. Že nechceme být moc jako výrazný, ale... Proč jsi introvert? Nejseš, ne? Nejsem jako vyloženě introvert. Nejsem ani extrovert, ale jako nejsem introvert. No, ale ta černá je taková, jako že člověk nechce prostě vymýšlet, tak si vezme černé a to bude vždycky fungovat. Vždycky funguje, viď? Jo. Tě beru, jakoby, když na tebe kouknu, tak na tebe člověk koukne, jak vypadáš Arab, jak Arab. No, Arab. Jo? Jsem Arab, Turek, Ind. Jo? Všetko tohleto, no. A mluví na tebe už normálně, jo, třeba arabsky, jo? Stalo se mi, no, přišli vlastně, když jsem pracoval v tom butiku toho designéra, tak když tam přišli nějaký Arabky, Arabové a hned normálně začali jako takhle, no. A přišli někdy Češi třeba nějací? Ne. Ne, nikdy. Ne. Ty jsi zažil obrovský úspěch v Americe. Ano. To je asi, je to top? Je to něco, jakoby skutečně top v tom startu modního návrháře? Určitě. Je podle, akoby z mojho hlediska je to top, protože já jsem tam išel so starou kolekciou, protože jsem nemal, bylo to strašně narýchlo, poslali jsme vlastně tu přihlášku a všechno to bylo narýchlo zorganizované. Tam bylo potřeba doniesť na tu soutěž nějakou ucelenou větší kolekciu a toto byla jediná, kde jsem mal vlastně v dispozici 15 modelů, které jsme tam mohli akoby odniesť. Byla to kolekcia inspirovaná slovenským folklorom, ľudovým a no, byla trošičku jako jiná v tom štýlu, který jako možno byli ostatní na mě jako zvyknutí. Bylo to jako hodně jako pastelové barvy, byla jako byla jiná. Moc nedělám třeba jakoby dámské šaty. Takže, a tam bylo vyloženě, že tam bylo asi 70% kolekcie byly jenom šaty. A byla to prostě jiná jakoby kolekcie, jako jsem já zo seba byl, od seba jsem byl zvyknutý. A co jsi teda říkal? Tak jsi říkal, tak jako je to už kolekce, která už jakoby ve své podstatě má odžito. No, a ty ti dáváš na takovouhle soutěž, myslel jsi, že teda uspěješ nebo ne? Jak jsi to bral? Já jsem to ani vůbec nevnímal, že prostě jdeme do té Ameriky na nějakou soutěž. To bylo tak rychle zorganizované a tak rychle se to tam jako zomlelo, že prostě jsme vzali kolekciu, išel jsem tam. No, my jsme taky vlastně našli nějaký inzerát, kde vlastně byla nějaká firma, která hledala evropských, byl tam inzerát, hledáme evropských návrhářů, kteří by se chceli prezentovat na světovém trhu módním. Takže my jsme poslali portfolio, jim se to páčilo, pozvali nás tam, přišli jsme. Bolo. To je super. Takže tak jako naozaj to byla taková jako rychlovka. No. Taková náhoda. Náhoda, hodně štěstí a bylo fakt jako produktně to mali krásně tam připravené. Řekni mi, co jsi to měl na sobě? Je to jo. Z toho? Ano, to je, no to je moja košela, to jsem dělal už ještě to je, vlastně. Hned. A to je celý dlouhý takový nějaký, ne? Tak jako takový... maxi košela. Maxi košile, jo? To je takový arabský takový dokumentace. To byla inspirácia tým. Fakt, já jsem robil takovou jako limitovanou kolekciu pánských košil. Já moc jako pánské nedělám, ale to byla jediná kolekce jako pánská moja. A to je skutečně jakoby a... plášť nebo kabát jakoby udělaný? To je normálně košela, já mám na tom ještě sako. Aha, no to chápu, takže to chápu. Takže pod tím je normální košela tak jako s krátkým rukávem. A celý to až takhle dlouhý dolů. Až do. To je super. No. Fakt to hezký pár. A to jsi vymyslel, jo? Líbilo se to někomu? Nechtěl to někdo slít z tebe? No, ale smíš se, já jsem úplně přesně takto. My jsme byli v jednom klube. Já jsem jich mal asi 4 také košile. Aha. A mal jsem jednu na sebe. A normálně přišel za mnou jeden kluk, že prostě tu košili chci, že mi prostě zaplatí teď něčeho do bankomatu. Vážně, já jsem mal ještě naštěstí v tašce tričko. Prezlékol jsem se a dal jsem mu tu košili. Vážně? No fakt, no. Ty vidíš, to jsou náhody. To by mě nikdy nenapadlo. Já jsem to řekl jako vtip, jo. No. A pak se to stalo, no. Tebe čeká vlastně jakoby turné. Po těch státech, po 4 státech, myslím, že to je, že jo? Ano. Je to New York, Salt Lake City. Salt Lake City, tam byla ta soutěž? Tam byla soutěž, ano. Takže New York, Milán, Paříž, Londýn. Ano. A v těchto 4 metropolích budeš mít? Přehlídku. Vlastní prehliadka s vlastnou produkcí, vlastné modelky,
všechno vlastně. Něco jako Versace nebo něco jako, jo? Fakt jo. Jo. No jako, ano, ano. Nebudem vlastně jakoby na těch, protože v každém tom městě je v ten týden, kdy tam budeme, velký Fashion Week, kde jsou vlastně designéry. Aha. A každý se tam může přihlásit a keď ho vyberu, tak tam může předvázat svoju kolekci. A ty už jsi vybraný? A já budu mít úplně svoju vlastní prehliadku, kterou jako budu mít. A to tě uvidíme na to Fashion Week TV nebo něco takového, protože to chytáme na kabelovce, to by tě tam mohli natočit, viď? Tak to, my tam jako, když tam přijdou ty správní lidé, kteří jako tam se budou pohybovat, no. A budou vidět, jo, tak to neznáme a má tam někde prehliadku Pavel Berky, jdeme se kuknout, tak možná jo. Možná, no. Už máš vymyšlený, s čím tam půjdeš? Mám vymyšlené, jo. Teď to ještě dám jako dohromady. A teraz tento vlastně celý január bude muset pracovat na tom, na té kolekci. No. Je to zase dámská nějaká kolekce? Je to dámská kolekce a bude tam 5 pánských. Mm-hmm. Jako něco na léto nebo na podzim? A bude nebo... podzim-zima. Podzim-zima, jakoby 2017. Ano, jakoby, ano. 17-18. Jasně. A ty modely, které se tam představí, nebo které tam představíš, mají šanci se někde objevit potom třeba v obchodech nebo někde... Určitě. No, jako přesně o to tam potom jde, že keď tam pozveme těch správných lidí, keď tam budou sedět dobrý nákupčí, kteří prostě si povedí, jo, tak tato kolekcia je super a chceme z něj v tento kabát v 5 velkostech, chceme ten sukní prostě v 3 velkosti do našeho butiku, tak jo. To se může stát, jo? To se může stát a je to jakoby hodně pravděpodobně, že to jako... A tvoje značka jako Pavel Berky tam bude. Ano. A ty půjdeš potom na konci a to budeš zůstat. A to jsi byl i tady v Americe, jo? Ano, ano. Jaký to bylo? No super to bylo, jo? Super to bylo. My jsme tam byli jako v tom, to bylo už jakoby finále. No. A tam jsme byli vlastně 4, byla tam nějaká Ukrajinka, pak nějaký Portugálec, nevím přesně jako národnosti. No, tak to byl tak jako dobrý pocit, no, když mě vyhlásili. Kdo byl v porotě? To taky nevíme. Ta byla úplně utajená. Aha. Tam vlastně my jsme ani nevěděli do poslední chvíle, ani každý designér akoby neznal toho druhého designéra. Znali každý osobitnou akoby místnost, kde jsme se připravovali. Aha. Neznala se porota, nikto akoby, aby jsme asi se nemohli nějak ovlivňovat. Jasně. Takže to bylo také všechno utajené, pak nakonec to tam vypuklo celé. Kde bereš inspiraci? A v čem vůbec? Hodně teda jako ten Londýn, má tak akoby z něho akoby nasávám tu energii. A ale taktěž jako i to vlastně kým som, čo som, vlastně se přichytávám při tom, že to tam prostě je taky jako v těch jako mojich návrhů. Jakože do těch návrhů dáváš, teď to možná přeženu, kytku, slunce, nebo zem, jas, trávu, něco takového. Ale, nebo... no, ale nemusí to být i také to jakoby vyložit nějakou už konkrétné věci, no. Ale jakoby, povedzme, jakoby štýl tej módy, štýl prostě obliekania, alebo celkovo tu filozofiu, tak jako celkovo, jako to tam akoby je i někdy podvedome, ale někdy i konkrétně jako hovorí, že třeba vyloženě idem prostě s nějakým kamarátem nebo kamarádkou kupovat látky a já ukážem, ježiš, to je super krásná, prostě jsou tam látka, kde jsou prostě růže a oni, ježišmarja, co to je? A já vrátím, to je super. A oni jako... Hele, a ta gitano, moda nebo něco takového, že občas se to objevuje. Jo. Že i jakoby velký návrháře, módní jakoby agentury, jakoby tohle to jedou třeba jednou za rok se to někdo objeví. Ano. No, jsou tak jako nárazové, jako, že to je teď zrovna jakoby v kurzu. A mně se totiž jakoby nepáčí, keď je to také prvoplánové. Že já to moc jako nemám rád. Jako, máme povedzme tu romskou jakoby inšpiráciu, tak dáme tam prostě všude šátky a dáme tam kytky. Jako, no, to úplně tak není, viď? A říkal jsi, my jsme se přihlásili, my děláme tohle, to znamená, že máš nějakou už partu, která, jakoby, nebo kolegy, nebo jak velký je tvůj tým, nebo seš ty sám a jehla? A stroj. No mám figurínu ještě. Ale mám priateľa, ten vlastně, jakoby, ten je taky můj jako pravá ruka, manažér, on všetko rieši okolo toho. Super. A skutečně jakoby ty věci i šiješ, je to tak, že? Ano. Nakreslíš to, koupíš to, ano. Nastříháš to, tak, ušiješ úplně, to. Úplně od, fakt, jo. Od
hlavy po paty. Ale to přeci není pravidlem, ale ne? Ne. Že jo? Potom už ten designér si to dává, když má nějakou velkou zakázku, že naozaj musí urobiť kolekciu a z každého kusu musí urobiť 10 velkostí, a tak to už se musí objednat nějaká továrna, kde mu to urobí, že jo. Ale já ještě jsem stále v té fáze, že robím prototypné kolekcie, které vlastně jsou na tu módnu prehliadku a takže tu ještě zvládám robiť sám a já i radšej si to takhle sám ušijem, protože viem prostě, a ty moje strhy jsou trošičku zložitější od těch povedzme nějakých komerčnějších strihov, takže musím nad tím přemýšlet a bál by som sa to povedzme někomu dať. A teraz stejně by som tam musel chodit každých 5 minut a vysvětlovat, že to musí být takto. Jasný, a takto, tak takto. Si to chci radši si to no, takhle. No ale obdivuju tě, protože mě třeba dá velkou práci vystřihnout pro kluka nějakou skládačku, slepovačku z časopisu. Jo. Víš, jak to tam je takhle nakreslené, a ty to vystříhnete a ty to polepíš, jo. Rozumíš, tak ty to sešíváš, jo. Ale prostě vystříhat to, jak to tam je nakreslený, dá to pak do sebe, když ti to kluk zamotá, složitý. Hele, skutečně tě moc obdivuju a budu moc rád, když se třeba do 5 let někde objeví Pavel Berky. No, tak děkuji. Košile, ano. Nebo něco prostě a rádi to budeme nosit. No, ať si to koupíme určitě. Ať máme, a jsem rád, že seš takový, jaký seš, že to probojováváš tím světem a děláš takovou velkou stopu za sebou. Ať se ti daří. Děkujem. A ať máš hodně moc úspěchu, moc ti to přeju. Děkujem moc. Jo? Tak to byl Pavel Berky, náš modní návrhář, nejen český, ale i romský, respektive slovenský, ani nejsi, vlastně jsi Čechoslovák. Takový, Čechoslovák. Je Čechoslovák. No nicméně je to Pavel Berky, je to Varomanuš. A, tak sledujte jeho práci, sledujte jeho výrobky a podporujte ho, pokud můžete, třeba i na Facebooku, ať ví, že se o něj zajímáme. My se o něj budeme zajímat a budeme ho dál sledovat, takže sledujte dál Romeo.cz. Ahoj.